Čau, já jsem Mates a mám tady po delší době další CSGO Overwatch, u kterého vás vítám. Strašně jste si o něj psali a tak jsem se rozhodl, že ho zase po delší době natočíme. Už tady máme stahlý důkaz, takže se to hned pustíme. Já to nebudu tady dávno kecávat a uvidíme, co chytneme za mapu a doufíme, že chytneme Kodiera, ať se pořádně tady zabavíme. Tak, máme tady suspekta se score 6-2 se scoutem. Aha, ok, tohle by ještě šlo, tohle se ještě dá trefit. Tak dejme tomu. Tak tohle borče, jestli trefíš, tak si frajer teda. Tohle jestli trefíš, tak si dobrej. No, moc nechybělo, ty. Aha. Tak vypadá to docela zatím dobře, Aha. OK. Tak jako zatím na mě působí absolutně čistě, zatím vypadá, že je to čistý skill. A uvidíme, co nám ještě předvede, protože začátek docela pěkný, ještě měl takovouhle výdrž a střelek rozdí pořád, protože takhle mě to baví, tohle si představu pod pojmem Overwatch, není tak záživný koukat na lidi, kteří nejsou zaplí. Tak, tady bohužel už si frek neurval, každopádně, i když dal tuším jeden frek jenom za tohle kolo, dva dal. Dal dva freky za tohle kolo, tak už teď si myslím, že je absolutně čistý, ne, samozřejmě, že zaplej, jo. Ale Krsto. Aha, no dobrý, no, dobrý. Jak je sleduje Krsty dobře, to je pěkný. Lol. No tak, děti, abyste věděli, tak jeste tvaroch a uvidíte za roh, protože tenhle borec očividně tvarohu sežral spoustu, protože takovýhle fragy jsou opravdu pěkný, no. To je čistý skill, tak abych někdy chtěl hrát, no. Takhle bych někdy chtěl hrát. A pro mě poslední terák, tyjo, se dívím, že mu tam lezou, tyjo, když vidí, že takhle dává Krz dveře pěkně na tom midu, hele. Tady třeba ještě dřív, než ho viděl teď hlavu krz dveře, no jo, je prostě dobrý. Tak, doufám, že bude taky s něčím jiným, než s tím vipem, to, aby jsme pořád nekoukali. Já mám garantu, že tahle hra bude komplet celá se odehrávat na midu, že on bude furt tady zalezlej a když on ani netrefí. Ono ani s tím ohlekem netrefí prostě. No tak nemůže střet pokaždý, že jo, přímo do těla. Každopádně teď vidět, že se skakuje terák, to je úplně jasně vidět. Ježiš, to je lempl. Na to, že je to wallhacker, tak je to totální lempl teda. Bože. Ačkoliv takhle obvykle se z hráčů nedělám srandu, ale tak ze crew si srandu dělat snad můžu, protože tohle je totální lempl. Na to, že má wallhack, tak lol. Tak tady to bylo úplně nádherně vidět, jak ten terák jakoby naznačil, že půjde ven. A tady borec vystřelil prefirem, to je úplně největší důkaz, který snad může být. To je vždycky, když mám podezření, že má někdo wallhack, tak na midu, když proskakuju vlastně třeba na Bčko, tak jenom naznačím, že tam skočím, zastavím se ve vzduchu a většinou tam je výstřel do prázdna, takže... No jasně, no, tohle ten borec má wallhack, tenhle borec má prostě wallhack a ať už se stane cokoliv, tak jsem s tím opravdu jistý. Opravdu... No 99,9% bude mít wallhack a my máme za sebou třetí kolo, doufám, že nás ještě trošku pobaví nějakýma skilled fregama, kterých nikdy není dost, jaký pan má skore, 13-2. Uvidím, jaký skore z toho vymáčkne, ale jakože opravdu na to, že má volek, tak je docela chabej teda. Takhle, teď se podíval, že jdou na Bčko, respektive tohle třeba ještě mohlo dojít, zase musím být trochu objektivní. Tohle mohlo dojít, protože na tý spanu někdo nebyl, obvykle tam bývají. A mohlo mu to dojít, tady skapal rychle docela teda, takže nám to moc neukázal. Jak já nevím, já mít prostě volek, tak už to pořádně užiju prostě. Já mít volek, tak prostě nikoho nenechám projít prostě, dostal bych krz dveře, dostal bych hned prefirem. Zase přímo na něj zamíří, jako na tohle se dá jo, tohle se dá, když má člověk hodně dobrou představivost. Ale aby tohle trefoval po každý, a hlavně ty hlavy trával na midu, bez toho, než by je pomalu viděl, to prostě, se nezlobte, tohle jasný VHčko. Tak další hlava, sedím, že to trefil teraz, ten borec. A skapal, tak jako opravdu zatím je docela chabej na wallhackera. 15-4. A zase jde na mid, opravdu každý kolo leze na ten mid. Kámo, mohl bych si taky trochu někam jinam, ať se trošku... Ať to je nějaký stereotypní, hele, zase Krsty. Jako tady je sice pěkný, že on projde, aby viděl, kde ty... viděl, kde ty teráci jsou, nicméně... Potom, když ten terák změní pozici na tom T-spawnu, tak on si stejně přimíří, tak aby na něj viděl, takže víceméně tohle nemá nějaký smysl. Ačkoliv to má sloužit tak nějaký oklamání, očividně nějakého Overwatchera nebo nějakého admina. Tak. To víš, na Bčku je střelba, ale on ví tady o borci na C-spawnu.
Jak se vůbec nebál o to Ačko, ne? Normální člověk, který by sem přišel, jak by se první mrknul na Ačko. Ale tuhle ten borec se podívá hned na city spawn, je prostě dobrý. Je prostě dobrý, má šestý smysl. Ježiš, zase vypo. Hele, on má stejný jako mám já. Electric Hive, kámo, děláš tomu vypu ostudu. Děláš tomu vypu normálně ostudu. Tak, hele, hele. Na miru nikoho nemá. Ale, kam se rozhodne jít? Na Bčko jde. Na Bčko jde. Tak šup. Když tam tady blokuje. A teď mu šel jdu dozad. Krz bednu. Hele, jak se vždycky předmíří krz tu bednu. To je hrozně pěkný, to je hrozně pěkný. Jak se vždycky předmíří krz tu bednu přímo od toho tráka, pak jenom vyleze a střelí a stejně mine, ne. Ale jakože tady rozhodně nějaký aim support nebude, jo. Tím jsem si jistý, když ho vidím jak střílí, tak aim support nebude. Ale jakože volhek nebo nějaký radar minimálně, ale ne, to nebude radar ani, to je prostě volhek. Tohle je prostě volhek a... Ježišemaria. Ježišemaria. Takhle tref pro boha. Yeah. Tak nic. Wow, yeah. To je skill. Pěkně on, super. Podržel, podržel. 21 ku 4, on má paradoxně docela dobrý skóre na to, jak hraje. Ten teda jak dupe. Což už samo o sobě je divný, že má tak dobrý skóre při tom, jak hraje, to už samo o sobě trošku zavání. Každopádně já si myslím, že tady není o čem. Tady není o čem. Jo. Takže tohle, aim assistance nic, vision assistance určitě. Jiný externí program ne. A griefing taky ne, takže tohle je můj verdikt u tohohle týpka, který byl podle mě jasný volhacker, myslím si, že jasnější to ani být už snad nemůže. A my si počkáme na další případ, až se nám tady objeví a podíváme se na dalšího borce. Doufám, že bude aspoň stejně záživný jako tenhle frajer. Tak, náš druhý suspekt hraje na mapě Inferno a má momentálně skóre 17-6, což by relativně ještě mohl odpovídat nějakého kodéra, tak uvidíme, co nám předvede. Každopádně to skóre samozřejmě není nějak směrodatný, spíš jenom tak jakože informativně se vždycky koukám, abych měl trochu představu, jak hraje. Tak, a tady nikoho nemá. A půjde barákem, kde nejde, bude čekat, co je to na tom, tak uvidíme, jestli ho pikne, nebo... Co se bude dít? On mu projde na shorta hustě. Tak, to byl relativně jednoduchý frek 1v4. Ne, pardon, 2v4 jsou ještě. On, jako, já nevím, no, jako... No, zatím je brzo soudit, ale je přijím jako divný, že vždycky jakoby naznačí, že tam půjde zrovna v tu správnou chvíli, kdy tam to CETO opravdu je. On jakoby vždycky naznačí, že tam půjde, počká se na ten výstřel a potom už je jasný, že o něm ví, že jo, ale už je tohle přijím jaký zvláštní trošku. Každopádně... Aha. Tak mu to škublo. Tak, 1v2 má plant, tak víme, co myslí tady. Takový divný škubání to vypadá, ono se tohle strašně špatně posuzuje v tom nižším tyku, který tady je v těch demech, každopádně uvidíme, je to první kolo a tady to asi klačne, protože má bombu dobře plantlou. To co je, to by o něm asi nemusel vědět, jestli to nevěděl ještě s deadcamu. Jak pověděl, že tam to C to je? Když to C to tam šlo se shiftem, takže i ten skok by neměl být slyšet, podle mě. Když drží shift. No každopádně možná byla vidět špička hlavy, nevím, možná jsem se tam nevšimnul, ale to je jedno. Pokračujem dál, to bylo jedno kolo, takže ještě brzo soudit. Tak, co pak nám předvedeš v baráku? Předím šel rovnou na schody. Tentokrát ne, a opět stejný... Wow. Opět stejný princip jako předtím, že vždycky zase jenom povyleze, počkáš, co se to vystřelí a... Já nevím, na mě to trošku působí, opravdu trošku jako jo, rozhodně neříkám, že něco má, ale trošku mi to, na mě to působí, že by to mohl být třeba i volek, takový krytej, tuhle tím způsobem. Ale uvidíme. Tak, na tom longu jednoho bude mít, možná, takže uvidíme, jestli bude nějaká action. To teda nebylo moc dobrý flash, kámo. No, action byla, ale bohužel, teda jak chcípnul, mě to je regál, že chcípnul, ale... tak byly se nějaký fragy, že jo, navíc. Tak, uvidíme, opět falešnou klasika, to bude zase léskou vždy do baráku, ne? Tam ten chodí furt na mitu, ten byl léskou do baráku. A nebo? Nejde, jde tam. Tak.
A budete mít prácičku, takže uvidíme možná nějaký fragy, uvidíme co... Co bude dít. No, kdyby měl volek, tak takhle asi nevyleze. Kdyby měl volek, tak tohle asi nedělá, protože by tím pádem viděl o tom cedu, který je na druhé straně za těma schodama. A takhle by to neriskoval, podle mě. No, takhle už vůbec ne. Tak pojďme nějak v action. Tak chcete pořád v tom boileru, vidíme, jestli tam rozhodne na suspektích se podívat, nebo ne. A vypadá to, že jo. A normální hlava. Tak. Dobře si počkal. Jako mně se zdá, že chodí tak jakože, no, že chodí jakože tak jakože, jak to říct, že u té hry moc nepřemýšlí nad tím, kam běží, ale trfuje toho dost, což je samo sobě divný, že jo, většinou když člověk má dobrý aim, nebo umí dobře z nějakou zbraní, tak má plus minus normálně i ten jakoby brain, každopádně jednička, takový divný škubnutí, a mě takhle škubuje u každého v tom Overwatchi, tohle se hrozně blbě poznává, jestli by měl nějaký třeba aimbot nebo aimbot, pardon. Nebo něco jiného. Opět, první ranu hlava. Krsto křoví, já jsem ho třeba ani neviděl. Každopádně, vidíte, že on běží, tady prostě běží s knifem na pohodičku, vůbec nepřemýšlel tím, kde by teráci mohli být. A teď zase náhodně na ně úplně přijde, no, hodí sečko pod nohy. Chápete, co myslím, prostě, on trefí každou hlavu, každý prostě shot, který není třeba úplně jednoduchý, jak prostě trefí. Ale potom běží jako s proměnutím úplný dement. Opravdu. Ach jo, to asi bude dilema. Prostě není normální, aby hráč, který opravdu té hry myslí takhle, dával takovýhle hlavy, podle mýho názoru teda. To by musel vložně hrát jenom aim mapy, tyjo, a být jinak úplně vymletej, co se jakoby herní zkušenosti a herního brainu týče. Hlava. Opravdu, já snad neviděl nějakou střelu, kde by vyloženě minul. Co si tak vybavu, jakože. No každopádně tohle jsou jenom domněnky, já jsem tady o to, abych posoudil to, jestli je na 100% zaplay nebo není na 100% zaplay, takže... Těžko říct, co pas jsi rozmyslel? No, on je tam vidět na radaru, mám pocit, já mám pocit, že Krsto dřevo je vidět na radaru, ale nejsem si tak úplně jistý. Vím, že mi to kámoš říkal, že je Krsto dřevo vidět na radaru, každopádně já sám jsem to neskoušel, takže to nechci propagovat jako jistou věc. Ale, no dejme tomu ještě, tohle ještě pochopím. Nebo sam mohl mít volek to druhý céto, že jo, který mu jenom řekl, nebo ví co, ale... No, jak říkám, hlavně se mi zdá divný to, že prostě opravdu všechno trefí a přitom ty hry opravdu jakože moc nepřemýšlí, no. No uvidíme, ještě nějaký kolo dokonce, tohle Overwatche nám zbývají. Týpek si připsal za dobu to Overwatche na svém scoreboardu. Jestli dobře počítám 10 kilů, teď jsem si jistý, kolik jich dal předtím, hele, že mi nějaká action. Tak jako vidíte jenom, jak divně popolízá zpoza toho rohu, úplně tak jakože zvláštně, já nevím, tohle, takovýhle Overwatche nemám rád, to člověk, jako, s klidným svědomím neudělám to ani to, s klidným svědomím ho nahlásím a nebudu si jistý, jestli byl zaplý nebo ne, a když ho nenahlásím, tak si nebudu jistý, jestli byl zaplý nebo ne, takže já prostě nevím, jestli ho nahlásit nebo nenahlásit v tomhle případě, ale prostě tam píšou, že je nadevší pochybnost, no, takže Prostě nemine. Tak, poslední track je na second midu, tak uvidíme, jestli tam půjdeme mrknout, jestli nám třeba ještě něco pěkně ukáže. Jakým score jsme začínali, tyjo? Nevím. Tak je na midu. No, tak. Easy frag, tohle je na pohodu. Každopádně já prostě nevím, no. Jako jestli bude pokračovat takhle, tak ho bohužel budu muset nereportnout, protože rozhodně to není nadevší pochybnost, jak přímo píšou v té definici toho reportu. Ale zároveň, že bych si byl nadevší pochybnost jistý, že nic nemá, to se říct taky rozhodně nedá, protože, jak říkám, nemám k tomu nějaký přesnější vodítko, protože to, jestli mu to škube nebo neškube, to se tady v těch Overwatchích hrozně špatně poznává, protože tady škube opravdu skoro každej a je to hodně způsobeno tím tykem. Na midu, teď viděl na second midu jednoho týpka.
Jo, to mohl vidět. A teď minul poprvé teda snad, co jsem kdy viděl v životě. Každopádně... Teď se mi zdálo, jako by ho na tom balkonu trochu čekal, před mnou bylo jeho céto. No já nevím. Tady opravdu, ať udělám to ani to, tak prostě to nebude dobře, protože si nejsem jistý, no. Nic, já reportnout nemůžu, protože tohle není nadevší pochybnost, není to úplně 100%. Ačkoliv mě se spíš zdál divný než nezdál, bylo by to třeba tak 60-40%, protože Volek měl, nebo nějaký, pardon, spíš aim assistance nějaký, že by měl, ale tohle člověk nedokáže říct jistě, jak já vím, že on nefituje 20 hodin denně deathmatch, prostě má aim jako hovado a přitom týry nepřemýšlí, no to prostě člověk neví, takže z mého pohledu nic nemá. Ačkoliv, jak říkám, tím verdiktem si nejsem úplně 100% jistý. Každopádně, to je pro dnešek všechno, já věřím, že jsme se aspoň trošku nabažili toho prvního Overwatche na Dustu 2, kde byl ten wallhacker úplně jistý, ukázal nám trošku toho skillu krz zdi a já jsem si to moc užil, věřím, že vás to bavilo, pokud ano, určitě dejte like, koment, odběr nebo to sdílejte, já budu moc rád a věřím, že u dalšího videa ze hry CSGO anebo u jiné hry se opět uvidíme. Já vám přeju hezký zbytek dne a mějte se fajn. Čau čau.